OK, takže čau, vás tady zdravím, jsme vám dalšího video a dnes tu máme opět video z tréninku. Dnes to budou opět prsa. Příští týden už slibuju, že vydám video s nohou. Nohy 100%, já chci natočit nohy, miluji ze show nejvíc. Takže bych byl strašně rád, kdyby se tady měli víc videí z leg day, ale jinak jako dneska dáme ještě chest day, protože zvaně nohy jsme nějak natočili. Tam nebylo moc energie, ale zítra, nebo je pondělí, to je točím v neděli, tak zítra, pondělí, se ponasnažím nějaký závěr natočit. Každopádně, my se teďka vidíme ve fitku, takže zatím čau.
takže teď máme něco trošku speciálnějšího. Je to trošku odlišný, než to bývá obvykle na mém kanále, ale přece jenom jako proč ne, že jo? Takže teď tu máme takový unboxing, protože teď jsem aktuálně přijel domů, protože jsem byl poslední den ve škole, takže let's go. Teď začíná fucking prázdně, začíná práce, začíná nám fucking editování videí a podobně. A my si dáme takový unboxing, takže přátelé, je to finally, ten moment je tady a my si zvedeme ukázat, co mám ve svém package. Tak a jelikož nemám stativ, tak jsem si to musel otevřít offscreen. A jediná věc, co vám k tomuhle peku zatím řeknu, je v podstatě to, že jsem to objednával ze StockXu, což je vlastně street market. Streetwear market, ano. A ukážu vám, co mi to právě přišlo. Holy shit, look at this man, kámo. Če, tak to je hodně banger, ale že? Dobré, StockX verified. Holy shit. Čet. A my ho jdeme vyzkoušet. Takže vidíme se za chvilku. Takže chat, máme ho na sobě. Velikost L je mi trošku větší. Jelikož u Supremu víme, že ty velikosti jsou jako trošku menší, tak jsem si vzal L-ko. A jako je mi trošku větší, ale tak jako to nevadí, že jo. Každopádně teď ho jdeme lidi čeknout a potom jdeme k závěru videa. Takže se jde dál a zatím čau. Ok, tak já vám děkuju, že jste video dokoukali až sem. Tohle je samotný závěr videa. Budu rád za veškerou podporu. Ať už to bude v podobě lajku, odběru, sdílení, komentářů. Všeho si vážím, na komentáře odpovídám. No a já to nebudu vůbec nějak protahovat a vidíme se za týden, opět v pondělí. Opět v 15.00 na tomto kanále. A já vám děkuju, že tyto videa sledujete, že mi nějakým způsobem dáváte zpětnou vazbu. Že to i mý kamarádi trolí, ale pro mě je to dobrý, protože algoritmus to potom boostne. Takže děkuju vám, mějte se hezky a za týden na mém kanále. Čau.